Dámy a pánové, ještě než ohlásím druhého hosta, dovolte, abych se zeptal, je tady pan Odbárka? Jo, dobrý. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vojta Kotek. Vojta Kotek, herec, režisér. Jo, začíná to dobře. To se dneska tak oblík hezky taky, že jo, sluší vám to. Ježíš, děkuju, no. Mě na to dali tady ten mikrofon, tak nevím, jestli neskazili trošku ten dojem. No, stačí, když se nebudete hejbat. No, já se pokusím. Na druhou stranu, byste, nebo byste k tomu rád ještě něco dodal, herec, režisér? Ne, tak já jsem si říkal, že bych možná se chtěl stát ještě dirigentem, po tom, co jsem tady slyšel, protože by mě hrozně bavilo přijít jako za zpěvačkou a říct ty jako čau číčo, kdo ti píše vokály. A vy jste v tomhle takovej malinko jako ujetej, ne? No, možná. Jako myslíte, jako přes co? No podívejte, podíváme se tady teďko, bohužel jste hrál s mojí partnerkou ve filmu Perfect Days a tady je jedna z nejhnusnějších scén. No to věřím. No tak na to ani nebudu dívat. Nějakou tu sklenici? To já jenom, abych udělal ukázku z vaší tvorby. Jako. Jo. Můžete se podívat, vás to asi baví. No ale... tak já myslím, že to pro vás může být poučný v letčem. Poučný, jo. No, kam pak si asi dřepne chlapec, že jo? Tahle scéna možná úplně poučná, není tam se. Mně to stačí, hele, dejte to pryč, tady nebudu. A nestačilo, co jsem prožil v kině, my jsme s Jáchymem koukali do země celou dobu. No. Ale to by rád asi, ne, tyhle scénky takový... Tak no, nevyhejbám se tomu. To je jasný. A já jsem koukal i v soukromí, tady jsem koukal v nějakým rozhovoru, se vás ptala chudák naivní novinářka, jestli umíte být sám a vy říkáte, poslední 3 roky vždycky od února do června někoho mám, v červnu mě opustí a pak zase někoho najdu. No. Takhle se to opakuje celou dobu. Já si strašně už těším na únor. Čili vy od února do června jako někoho máte, pak vás opustí. No, jasně, no. Ono to zní jako plán, jako můj, jo, no, ale není. Ne, to se tak stává. No tak ono z toho je vidět únor, červen, že to je od 2. do 6. Vy jste tak na 4 měsíce zábavnej teda. Asi zřejmě. No. Ale vy jste spokojený, ne? Jo, no tak, no hele, někdy ty 4 měsíce stačí. Jako. No. Ale tady na druhou stranu, na otázku, proč vás ženy opouštějí, jste říkal... Nevím, asi se to nějak nesešlo. Poprvé jsem si myslel, že je to proto, že jsem moc hodnej. No, je to. Pardon, to je paní Simonová. Ne, to je paní Simonová, no, když byste ho tak hodnej. Vy naopak můžete být ten případ, co ona zmiňovala, že některým napít nedá. Já si myslím, že budu ten případ. Já jsem se myslím trošku do toho šel. Ne, že Ježíšek, tak já jo, takhle. Že Ježíšek. A vy jste říká, tady, nejdřív jsem si myslel, že to je proto, že jsem moc hodnej a že to přeháním, po druhý se mi to potvrdilo, po třetí jsem na to šel úplně obráceně a bylo to taky špatně. Hmm. Čili to jste dělal jako zlýho, jo, nebo co? No jasně, no. Byl jsem prostě jako mačo, ostrej. Byl jsem ostrej prostě, no, protože já jsem, předtím jsem byl hrozně hodnej. To si vůbec nemůžu představit. Já vím, já působím hrozně jako... Ne, hrozně ne, ale tak jako hodnej, no tak no, hodnej ale... to vždycky hraničí s blbej, že jo, opatrně. To je právě možná ten problém, že ještě jako... Že člověk přepadne úplně trošku. Na druhou stranu. To jsem právě nechtěl potom, že jo. No. Takže jsem jako, no ale trošku jsem to zase neukočíroval, já nevím, no. Prostě. A teďko jste v jaký fázi teďko? Hmm. Pokud jde tady o tyhle ty vztahy, že jo? Protože my jsme pořád, který se na to specializuje a teď jste teda jako volnej, nebo? No, tak jsem, jako jsem volnej, vlastně jsem. Jo, ale jsem váhal jste volnej. S tou odpovědí. Váhal jsem, ale já se vám, jsem nechtěl to. Ale z toho, jak jste nastrojený, jste asi opravdu volnej. No, jako myslíte, že je vidět?
že jako vidět, že se o mě žádná ženská nepostará. Jako načepejřený, jako. Že jsem načepejřený, naopak. Jako připravený k uchopení, jako. Jo, jo, jo. No, jako když páv se tak masí, jako předvede, že jo. No, když se ten sameček zbarví. Jo, jsem už klasika, ale... Ne, tak jsem si říkal, že čili... A máte nějaký poznatek svůj soukromý pro ty věci v rámci těch vztahů, co teda pro vás je to důležitý? No vlastně já takhle, úplně upřímně to mám tak, že se prostě strašně jsem schopný hrozně moc zamilovat. To se mi stalo párkrát a no. Vždycky se mi z toho těžko potom dostává. A no. že to prostě v tomhle tom smyslu trošku prožívám víc, než bych měl. Proč no. Myslíte? No, že to prostě moc prožívám. A proč by, no, no, protože mě všichni říkají, dítě ti 23, jako, no. Co blázníš? Mám je teprve 23? No. To byl hodně zamilovaný teda, no, ale... No ne, to k tomu patří, když zamilovaný, tak opravdu no, hodně, no. Ne? No. No, ale já to možná věci některý moc rozebírám a hrozně no. Se na to snažím jako přijít od lesa. No, ale tak ono se to může zlepšit tím, když byste se věnoval té režii. Jo. Tak tam budete takovým Vlachem pro herečky, že jo? Karlem Vlachem. No jasně. Pro herečky a máte tu výhodu, že nemusíte znát ani noty. No jasně, můžu říkat čaunčíčo, kdo ti píše dialogy. To, ale tohle je jenom na takový jako jednodušší herečky, tohle, no, co děláte. Jasně. To musí být jako malinko, jo. To přece nemusí rafinádu, v tom bych vám možná mohl poradit. A co děláte potom tady? Cože? Co děláte potom tady? Po čem? No potom pořadu. Jako dneska, myslíte? No. Nic, jdu pomalu domů. Ne, ale tak ty herečky někdy vyžadujou takový intelektuální vedení. Jste toho schopnej dát té ženě vizi? Jo, no, tak jo. Ne, jo, jo. Pojď, vizi říkám, no, vy si to berete jakože veku nebo bagetu, ne vizi. Jestli jste schopnej dát vizi. Jo, jo, jo. Jakou vizi? No tak to zkuste jako říct, já vám s tím můžu pomoct, já jsem mistr vizí. Jako a myslíte vizi jako... Já vizi a ona s tím vezme, ne, ale... Jako, že teďka teda vy jste teda holka, jo? Ne, nejsem to, ne. Také daleko nepůjdeme, ale... Ale jak to myslíte? Že bych sem s váma jako to... Jako vizi čeho? Toho vztahu našeho, jo? Ježiš, vy jste zanedbaný. Vy musíte dát vizi, jak spolu budete žít a taky... naznačit, kam vy budete zpět, jako. Já bych chtěl vidět vás ve 23, že jste přišel za slečnou. No. A řekl jste jí, tak moje vize je takováhle. Takhle spolu, tak 3 měsíce budeme chodit na zmrzlinu. Ne. Jo. Ježišmarja, vy tam do toho dáváte, jak si do té vaší představy sebe. Jo, takhle. To já jo. Zase, že bych přišel, že já ti řeknu vizi, to já nebyl jako takhle. To musíte se k tomu dostat nenápadně, to je vidět v tomhle, že jste úplně zanedbaný. Musíte se k tomu stát nenápadně. Po kručcích. No nedát najevo, že ty materiální věci, to nic není. Jakože to není problém. Ne, není problém. Že to nemá hodnotu trvalou, jo, no, to... historickou dějinou. No to ne. To všechno zanikne. Jde o to něco tady lidstvu nechat zlepšit svět. Určitě, tak to já se snažím. Jako režisér musíte dát najevo, že jste člověk, který táhne trošku planetu někam. Rozumíte? Tohle to, neboj se, materiálně to nějak dáme dohromady. Tak splichtíme, holka. No ne, tak jako režisér musíte působit, že jste ten intelektuální tahoun trochu pro tu ženu. To jo, ale na to mám čas ještě jako působit jako no není, tahoun. Hele, u vás to vypadá, jestli to budete dlouho učit. Tak. No. Jste takovej moc přímočarej a takovej na tu zmrzlinu, ne? Ne? Oni taky, holky nejsou jenom zábava, víte? Ono pak ten vztah jako třeba ne, no. By měl vést až jaksi k rodinným vztahu. Víte o tom? O tom vím. Uvažoval jste o tom někdy? Docela jo. Jo? No. No ne, aby to zase nebylo po vašem, ale dítě! Na! No ne, tak jako s tou vší zodpovědností, tak... To je samozřejmě věc, která se musí nějakým způsobem taky dožít se do toho, že jo? A já nemyslím tím jako dožít se toho, ale jako do toho. Jo, no to... A já strašně se na to těším. Jo. Až mi to... No, já se na děti hrozně těším, mám děti fakt rád. A chtěl bych, ale právě protože vím, že jsem, no jasně, no, protože vím, že jsem ještě jako na to mladý, tak je to ještě asi jako blbost, no.
to nějak takhle jako řešit a přijít za holkou s tím, že prostě bych chtěl rodinu, jako. No tak ta uteče, že jo? A to jí neříkejte. Ahoj, já bych chtěl rodinu. No ne, no tak... To já jsem řekl, že bych to nadávkoval nějak jako injekčně, postupně, ale pomaličku. Ne, ale jako. Tak trošku musíte dělat vlny, že jo? Ona pak bude mít celý život šanci vidět, jak jste jednoduché, ale... Na tom začátku... No tak počkej, tak mi řekněte. Takže dělá vofuky, jako jo? No, já nevím, k tomu říkáte vofuky, to je hnusný teda, ale tak tomu říkáte vofuky? No jasně, no tak a co je vofuk, třeba, jako, no. Jako, že to není pravda, jestli to jako dělá. Vofuk, jako že Ježíšmarja, já fakt působím vofuk jako strašný puberťák. Pane bože. Ne, tak... Vofuk je jako finta, nebo co? No jasně, no, dejme tomu finta. No, no tak musíte umět taky měnit nálady, dělat, že jste zamyšlený. Ale aby to vypadalo autenticky, ne, že koukáte do blba. Vůbec, zamyšlený. Ale vůbec tohle toho přemýšlení nad tím, no. To dělání těch teorií, jak na tu věc, jako, a přitom je to ženská, jako. No teď čekám, mluvte. No takže to dělání těch teorií to hrozně potom komplikuje, že člověk nad tím jo, moc takhle. Prostě přemýšlí. Teď je to jenom ženská? No. Ne jenom. No tak vy budete potřebovat možná nějaký hlubší psychologický jaksi asi jo. Propracování, ale když chcete rešírovat, tak třeba budete muset umět vést herečky, že jo? Mm-hmm. Ne domů jenom, ale jako v roli. A budete jí muset umět sdělit něco taky, ne? Jo, jo, jo. Už režírujete to jo, trošku, že? Jo, sděluju. už sděluju. A co sdělujete? Co jí třeba sdělujete herečce? Jak to děláte, když jí režírujete? Já jsem hrozně konkrétní a věcnej. Jo, no. Takže například? Takže například, já nevím, když je jako nějaký konkrétní dialog, no. Který mně přijde, že by mohl být... Že by se na tom, jak to ta herečka přesně dělá, dalo něco zlepšit, tak jí to řeknu. A to může být jako... Ne, ale tak přeci musíte uvést, než do toho dejme tomu, máte nějakou scénu, že jo, ona má být v nějakém rozpoložení a to jí musíte vysvětlit, ne? No jasně. No a jak to teda uděláte? No mluvíme o té roli ve třetí osobě, hele, tak ona šla tamhle a tohle to no, teďka no. Udělala tohle, mezi tím se vykoupala a to, takže už tady sedí nějakou dobu, přemýšlí nad tím, jako... Takže byste mě v té postavě říct ještě něco jiného, než že se umylá sedla nebo co? Jako, myslím ideovýho. Je smutná, melancholická, má ráda zvířata, něco takového. No tak jasně, no tak v momentě, kdy to je, když jsme se bavili o nějaký konkrétní postavě. No, no dejme jo. Tomu, představte si, že mě nabízíte nějakou roli a chcete mě vysvětlit ženskou, jo. Dobře, co to je za postav? No tak můžeme to zkusit. Já jsem byl, když jsem režíroval teďka... Myslíte si, že já jsem jako mladá, pěkná herečka? Já myslím, že tam směřuju. Když jsem režíroval teďka český znění Na vlásku, tak tam byla role Mama Gothel, což byla jako zpívaná role a hraná. Mm-hmm. A já jsem do toho obsadil Helenku Vondráčkovou. Ano. A jel jsem za ní tu roli nabídnout. Ano. A tam jsem jí vysvětlil přesně všechno, co ta role obnáší. Jako doma u ní. Jako doma u ní. A to probíhalo normálně tím no já způsobem, ne, ale já bych chtěl to vidět od vás. Představte si, že mě nabízíte nějakou roli třeba jinou, než jste dal Heleně Vondráčkový. My si nelezeme do zelí. Ale... Že bych chtěl vidět, jak to vypadá, když vy mě budete popisovat jaksi něco hlubšího z té postavy, tu charakteristiku. Ne, že si sedla, protože se vykoupala a pak jde pro kartáček a jde domů. Jako hloubku toho charakteru, nebo něco takového. Jasně. Tak dobře, tak... Dejme tomu. Dejme tomu, no. Že mám skvělý scénář, ve kterém je role otce hlavní postavy, což je... Dejme tomu puberťák, o kterém se celý ten děj točí. Jako otec, normálně kluk retének. A váš případ vašeho toho rozpor, otce... Jak je možný, že otec má tohle? Jako, o tom to je, nebo o čem to je? No, to je právě to, co mu celou dobu vrtá hlavu. Takhle, je to drama nebo komedie? No, je to komedie. Komedie. Je to komedie, ale tohle tomu právě celou dobu vrtá hlavu. Aha. A dojde to až do takových intencí, že se rozhodne si skutečně udělat jako test DNA, jestli je to jeho dítě, protože to není možný. Jo. Takže po vás bych já potřeboval vlastně udělat tady tenhle ten moment od toho, kdy to, jako vlastně tu gradaci. Takhle, vy byste chtěl, abych já hrál toho tatínka. Já bych chtěl, abyste hrál toho tatínka. Co vidí, že kluk je podezřele pitomej, tak si chce nechat udělat DNA.
Aby si ověřil, že je pitomej po něm opravdu. Tak. A tam právě to je ten moment. To je ten moment té katarze té vaší postavy. To vypadá ale, že jsem vám to snad diktoval, nebo co? Ne, tak vymysleli tak... jsme to spolu, můžeme se šálnout. Ale ne, na druhou stranu ne, ale já myslel, víte, mě tam zajímalo, abyste to říkal herečce. Jo. Představte si, že mladý, pěkný herečce, představte si, že si to dokonce vymýšlíte. Mm-hmm. Že se nic točit nebude. Mm-hmm. Že ani nejste režisér. Mm-hmm. Že jsou to jen keci. Mm-hmm. Tak co byste jí říkal? Tak... Podívej se, malička. Co začal? Já vím. Rozumíte, tohle je jako okresní vinárna po 11. Hele, ale když to funguje. Ne, já myslel právě, že nastolíte nějaký téma nebo něco, se šťastná. Nebo něco takového. To nevím, jestli je dobrý začátek konverzace. To je úplně jako o roli. Jakože a potom ale ta role je jenom záminka, vám tady říkám. Je. Nerežírujete furt, nevěřte tomu, že jste režisér. Nerežírujete, jenom chcete tu ženskou jaksi získat jakýmkoliv způsobem. Já vám tady chci pomoct, kolikrát v životě budete mít tu šanci. A proto jsem vám říkal, zkuste to navodit a vy řeknete, takhle malička. Tak to se ta chytrá zvedne a řekne, co to tady je za to květovanýho frajírka. A já myslel právě, abyste jaksi zkusil taky jinou polohu, protože vám bude ohromně slušet. Myslíte? No ne, že když řeknete právě takový, jsi šťastná? No, seš. Takhle se to dělá. Vojta Kotek. Thank you.